Vážené dámy a pánové, přední německý virolog dr. Drosten řekl, že skupinovou imunitu proti COVID-19 nelze dosáhnout. Skupinová imunita je možná u zvířat, která žijí v omezeném prostoru. Lidé hodně cestují, třeba i jen do práce nebo za příbuznými. Podle zmíněného odborníka člověk buď COVID-19 prodělá, nebo bude proti této nemoci očkován. Osobně jsem COVID-19 prodělal a také jsem se nechal očkovat. Ze své zkušenosti mohu říci, že očkování je mnohem lepší. Mějte se hezky a střízlivě.